Tak jeden odhad jde dom. Jakub Nenička, kolik je ti Jakubu roku? 4. A budeš hodar, až budeš veliký, budeš chodit po hodách v kroju? Budeš? Jdeme do klubu. A mamka ti k tomu pomáhá? A kdo ti pomáhá? Kdo ti tam Amerika? Choď, babička nebo dědeček? Kdo? Jakubku. Mamka. A vy jste byla folkloristka, paní? Já ne, ale jak chodím od malička v kroji. Vy chodíte v kroji od malička a nebyli jste folkloristka? Nechodila jsem do kroužku, ale v kroji chodím od malička. Jo? A kdo ho naučil zpívat? Já si myslím, že děda z Korolínský, babička, oni jak umí zpívat, ale po mně to určitě nemá, já neumím. Ale je dobře tak oražený, zdravě oražený, vidět, že se nebojí mezi lidi a... Oražený to asi má po mamince, to jo. Tak co, zaspíváš nějaký kusek pěsničky nějaké? Já mám koně, koně vlaného, se mnou fíja, se mnou na něho, a pojedu do polička šilého, To bylo krásné, zatleskáme maminku, já nemůžu tleskat, já držím kameru, ale zatleskám pomyslně. A kolik je teďka hodin ještě? Zjistíme to, kolik, 10? Já si myslím, že ani půl jedenácté. Půl jedenácté, takže o půl jedenácté nám zaspíval Jakubek Nenička. Je to tak? Ano. Takže dobrou noc, ahoj Jakubku. A udělaj ještě jachu, juchu. Juchu. Tak, dobrou noc.